ale se nám až moc dařilo, vole. Až moc nereálně. Jako najde to něco, to něco nenajde. Máme Lukio. A jakýho bíbra. Mě to nejelo, kámo. Aha. Aha. Bruh. Tak to bude zajímavá. Ne. Ne. Že ne. Dobrý. On je fakt cripple. Kamu. No počkej, on je fakt Justin. To je sráč. Kamu, what the fuck? To auto je zase nějaký divný. Já to jebejtnul. Týpka jsem odstranil, ale... Komu jsou fakt úplně blbý. Oni jsou fakt úplně blbý. Taky dído. No ani ono. Hlavně, že jsou 87, vole. Kámo, Tak 180. oni jsou úplně blbí. Ne, oni, počkej, oni, tam budou tam budou dva, jako. Teďka to počili, vole, nějakým svým mladším bráchům, vole, a až tam začne hrát, pravý Justin Bobber, vole. Justin. To bude nelidský, vole. No, to je krása. Ty pičo. Ty pičo. Bobber, vole, už se vsteká, vole. A pojebán. Co dělaj? Jako neříkám, že my umíme hrát, ale ty vole. No bra, epic, díky. Díky, ty pičo, ale pinčovat to umí. Kamu, už to jde in, kámo, úplně jsem to viděl, ty vole. Normálně, vole. Týpek tady. Kamu, bacha, on... Kamu, jaký vstekle najednou. Sorry. Kamu, on tady ten už nějaký nasranej s tou dodávkou, vole. Ztratili Justina, no. Kámo, to jsou takový kreténi, to je hrozný. Sorry, vole, to jsem... Pohodě. Jsem si začal nahraju. Co tam borci kuchtěj, a je to in. Není to in. A teď to je in. Není to in. Jako hele, kdybych chtěl, jako normálně trefím, vole, tady to bylo takové jako, že... Lehké, jo. To byl hodně lehký, vole. To byl jako zkoušet. No. Chápeš, asi ne. Co jsem ti nenechal pustit, ale... Pohodě, já jsem se vzal sem ze středu. Ach, ze středu. To je dobře, jsme to vykutili, ale... To ne? Já? Kde body? Kamu, what the Mě by zajímalo, kde jsi, já už, no to je tím, že mám 2 ty epic save, jo, to je 150 bodíků. Já to zase hitoval. Nie je zle. Zase to dojebal. Ne, já to hitoval. Kámo, mi to odbombilo. Jako to byla raketa. No dobrý, dej mi dát góly nějaký. Sorry. Pohodě. Ty vole. Čiže jsem piknul já. Ty piču! Nekecej. Ne. Koda. Ne, vedle, já jsem už špatně nasměrovaný. On mi to ujebe. Ujebali mi koleso. Kámo, to Míko, nějaký golíky chci vidět. A ne tady od Bobra. Od Bobra. Ne, já jsem to nedomyslel. No to sne...
Máš šubo tam. Ty vole. Kámo, však vole, byl docela dobrý, ale. Kde je dobrý? Byl Justin Bobr. To je blázen, Kámo, on mi to jsi zožral. špatný asi. Ty píčo, kam to letí? Kámo, mi nedokážu, že trefí fakt bránu. On mi vzal boost. Jo, to je klidně možný. No co je víc než pravděpodobný, ne? Možný. Jo. Jako nejsem tam vůbec. Kámo, to říkáš, že budeme jako overtime ale s těma loupákama. To by nebylo dobrý, vole, protože to by znamenalo jen jednu věc, že to pěkně doserem. Tak pojď, ty ty máš možnost. Open. Open? Když jsou tam oba? Kámo, to jde in. Není, Ty vole, zpátečka. nefunguje. Ne, nefunguje, špatná odpověď. Ježiši. Já jsem to podjel. Kámo, budeme overtime s nima. No, já jsem to fakt... Piču, dobře jsem ti to na to. Dej ho, vole, a tady nemám být s Bobrem už ani minutu. No, smíš se, vole, ale to není, haha. Jedem doprava, jedu. Třeba, Já jsem fakt špatňáci, vole. Když si prohrajem proti těmhle, jak už vole, v životě nehraju, vole, kompety, vole. že to jsou casualky tady, jo. To nejsou casualky. Jsou? Nejsou, vole, si přečti ten nápis. A jo, tam competitive. Kámo, máš šanci. To mohli dát. Takovou šanci nemáš. Kuchtí. Hold up. Vařil jsem jednoho. A druhýho jsem odkuchtil. Kámo, tref tu bránu, nevě. Ty jsi super retardovaný, ochu. Já jsem retardovaný. No jasně, že A ty jo. jsi špatný. Takže se k sobě skvěle hodíme. Cože? Kámo, Kámo, to asi, já to asi odinstaluju. kámo, to byl tak špatný save tohle, to ani nebyl save, vole. Kámo, byl to save. No, vole. Nemám boosty, vole. A taky ne. Kámo, Tome, prosím. Ty si prohrajem fakt proti těmhle. Kámo, to měl být double tap. Ty vole, kam to střílíš? Pro své budoucí já, co tam bude hrát, vole. Já myslím, že tam bereš ten míč, vole, ono tam nechá. A dělej ještě hit. Ty vole, hit? Ale jako míč. Jakože hit? No, já jsem vzal míč. Jeden. A druhý. A jo. A kuchtino. A Tome, a kde body? A kde góly? A kde všechno? Kámo, 400 bodů a mám 0 gólů. Já jsem spokojený. Ach jo. Co to bylo za zápal? Já myslím, že bychom neměli zapínat kompet další, protože tady to bylo zadarmo jako. A zadarmo to bylo drahý, protože 36 kár bumpet. Ty jsi naboural do 36 aut. Asi jo. Já jsem mám Division Up. Kámo, jak to můžou být placený dvojky? Jdem asi ty casualky. To bude Jako láká mě jistější. to znova jít si zahrát, jo, ale... Dáme jedny. Kámo, mě trefí. To mě trefí z něho taky. Kámo, my jsme se vymazli navzájem. Ten mohl mi tam nechat sebrat boost, jo. To je hezká mapa tady to. Okay. Co to má za auto tam ten jeden? To má nějakou dlouhou Felici, jo. Mají v kombíku. Kámo, co jsem dělal? Já jsem chtěl kuchtit, jenže mě došel prostě, nevím. Já jsem tady to,
Já jsem to chtěl takhle a přizvednout si to, jenže mě to tam páčka, no. Z auta Prostě sračka. znáš to, no. Pěk měl pak na demo tam, vole, speedy. A tomu jebu to nedává. Bruh. Bro. Já myslel, že třeba tam seš k tomu, abys chytal, vole. Já nejsem brankář. Kámo, to má A jo, a Batman co auto. Má, Má no. Batman auto, kámo. Je to Felicita. Je to Kombík. Felicita. Přesně tak. Čím jiným by Batman jezdil. Ty vole, on tam nechá míč. To je... Kámo, tak to měl štěstí jak svin, že to trefil z tohle úhlu, vole. A hraj. A hrajte. Tu. Kámo, skoro double tap. Akorát jsem to tam trošku vytovík. To má? Nic neříkej. Píp. Tohle není dobrý. Ručka, Jo. páčka, kurva špatně. Nice. Pon poprvé se něco povedlo. Já nedržím mu. Týpek mě prostě jede jenom trefit. Batman jezdí na dema, jo, bacha. Časový gólík. Tě, nikde defense. Podívej se na to, ochu. To bylo tak na random prostě, jo, tady. Pravou. Kam on mě bejtnul. Je. Počkej, ty vole. Kudo Octavia 1.9 EDI. Oh yes, sir. Kam oni jezdí na dema? Trapáci. Trapáci. Máš jednoho za prdeli. Ty jsi ho zničil? Jo. Nice. Kom je to džebidlo, ta stěna. Kom je mě ta stěna bejtla. Kámo, škoda. Kámo, to Jsi mohl dát demo. Batmanovi jenže skočil někam do kytek. Kámo, čo robíš? To se už docela pásnu, A raz, ještě raz. No, já jsem jim chtěl jít dát šanci. Kurva, já jsem chtěl dát ping. To nejde, ne? To byl zahyt zas. Kámo, to bylo... Tak kdyby jsme tady ty potkali, vole, v kompetech, tak jsme prdeli, vole. To je kompet, vole. Není, vole. A jo, asi Ty není. jsi taky dneska na haluškách. Dostal z góla. Kámo, mně se líbí, jak mi... Já jsem úplně na haluškách dneska. To je ta zelená, co ta píše. Kámo, to je, jak jsem už vyprávěl, ten kamion. Ještě. Na tom se pracuje. Tome, ty se... To není, kámo, jaký máš štěstí? On to zatáčí, kámo, prostě on ví, kam to poletí, vole, pod jakým úhlem. Kámo, to spočítal, vole. Ale hovno spočítal. To je, dej sem ten míč. On to To já ti bejtnul, ukážu, kámo. vole. A on to vždycky bejtí. No a... To má. Jo? Jsi fakt... Jsi fakt kokot. Já? Ne. Pojď, zahraj to, dělej, máš tam pásu.
Když on to vysere. To byla moje pása, vole, protože si tady pásu sám, protože nikdo už není schopný trefit míč. Ale jo, no kámo, čum. No, čumím. To bylo fakt, to se ti povedlo. Ty jsi mě chtěl pobavit. Tak si to povedl. Kámo, dost. Že to bylo tak nahodno, že to bylo skvělé. Čum zase letí. Kam, co děláš? Ty jsi prostě kokot. Jo, možná trošku. No už myslím, že tam nejseš. No hlavně, že si nezapomínáš brát boostu. Abys ho vole vypouštěl do povětří a pak Greta musela brečet vole. Hádat se s Trumpem vole. Dobře, kámo, dejte mi ten míč. Jak chceš dát 2 góly vole za 10 sekund? Víš, co je největší problém? Že už těch 10 sekund ani nemáme. Aspoň na jeden, pojď. Jo, to vysere. Podruhý, já to jebu. To chce Jdem na ty kámo, kompety, já to ano. cítím. Tak, já to cítím taky tak. Si asi Dneska se skočím. vyloženě daří. Dneska si já skočím pro flašku. I kdybychom šli hrát kámo s tím, S Filipem. ne. To jsem fakt nemyslel, vole. Jak tě mohla napojit jako na píču, jo. Já nevím. Já jsem s autobusem, vole. Už takhle. To mé? Co se stalo? On nás podžebejtovali. Já jsem tam byl, takže on... Bacha, jede kamion. Vedle. Kam že jdek, víš, že tam jste kompet. Jako, vy jste si najednou uvědomili, že Je. chcete jako, nebo... Epic save! No, to jako uvidíme, kdy půjde spát. No. Teďka jsem trefil, vole, a míč tam zůstal. Kamu? To jsi ty, co děláš? A jedu. To máš projevovat celou oběhnou dráhu, vole. Vzal jsem boost. Kámo, proč tak na hovno, hej? No, double tap. Tak, a je tam. Ty vole! Ty jsi fakt kokot. Normálně zavolej Filipovi, vole, že si s ním dneska jdeš podat ruku, vole. Kámo, tak ten save byl insane. Insane úplně na hovno, ale chytil jsem to. Co mám? No? Začni kurva hrát. Kámo, však mám víc bodíků než ty? Cože? Ne, nemám, sorry. Koušíš. I kdybys měl víc bodů, vole, začni hrát nějak normálně a nezbírej je, vole, tím, že nakupuješ ve slevách, vole. Kámo, tak se... No, in! Dělej! To je krása. Kde mám Krása. save, kámo? Občas, to bylo ode mě, nebyl. Aha. Občas mám z tebe radost, ale občas tyhle to, co vyplodíš na tom ihrisku, to je jako trápení. Fakt jako napiš Filipovi, vole, jestli nemá čas. Normálně bych si s tím zpestřil ten večer, protože myslím, že už to horší bej nemůže, vole. On ti dej vyžrat i ten druhý boost. Tak ty jsi to vyřešil. Kámo, si pěšuní s tou Felicí. No mezi tím nazbírám 10 střel, ty vole, než se to posune nikam jinam zas. Tvé pojď, to jsem vytnul já. Dobrý. Ne každý nemá štěstí, ale ty nám ho sem na hulí. No tak to nemám. Co jsi tam vytvářel zas? Kámo, já jsem to měl. Jo, to vidím. A kámo, koukej, já jsem nebyl moc brzo. Jo, no, byl jsi tam, no. Napiš Filipovi.
Kámo, to je to poslední. Prostý. Čeho máš rád? Nemám. Kecáš. Dělej, napiš mu. Kámo, nebudu psát. What the fuck, on mě chtěl nechat sejít. Hajzl jeden. Tome, proč to? Kamu, on to prostě nestřelí, vole, kokot. Normálně to Ty vole. Dělej, kámo. Ty piču. No, to bereš a střela. Na bránu. Vysral. Ne. To jde in. Píčo, jo. To mé, vole, začni hrát a napiš Filipovi, vole, jedno z toho. Tak já začnu hrát, ne? Ne, napiš mu. Nebudu mu psát, ty vole. Dělej. Čo je to kopá rakovina? Čelabu. Jiný sejvík. No, Ty tak vole, chytej. to nemám. Jo, chytej, vole, a co děláš ty? Ty jsi byl probus, ne? Ne. Kámo, jak to hitnul? Kámo, jak jsem ho zatančil? GG. Tome, máš 42 sekund, jinak píšeš Filipovi, jo? To není dobrý. Ty vole, Kam ty asi jsi napíšu? šanci. On to máš asi posral. Zase. Zase. Máš půl minuty. Půl minuty. Víc ne. No. No ne, no. A jestli dostaneme, vole, ještě... Šš. Já nemám boosty, vole. Co jsi tam dělal, vole? Primo asist. Ty držky. To má fakt nesereš. Tam chyběly kámo milimetry. Teď zkus vydržet 6 sekund bez toho, aniž bys to pustil, jo? Ne sračku, ale ty... Tome, já tě strefím. Já tě normálně trefím. Ty kámo, začni spolupracovat, vole. To je problém. Ber. Oh, here.